Takže zdarec lidi, vítám vás tady u dalšího videa. Někteří z vás už se možná chytají za hlavu, protože opět je to s E50F-kou. Vím, že teďka v poslední době se tady na kanále nic žádný jiný tak neobjevil, ale bohužel je to daný tím, že je to v podstatě jediný tank, se kterým jsem schopný poslední dobou zahrát něco lepšího, co by stálo za to dávat do videa. Takže tohle to samozřejmě musíte omluvit, ale podle mýho ta kvalita těch her, co sem dávám, a tahle ta doufám, že nebude výjimkou, tak vynahrazuje tu stereotypnost toho tanku. Protože myslím si, že takový nesmysl, co teďka poslední dobou hraju s tímhletím strojem, jsem jako dlouho s žádným jiným nezahrál, jestli vůbec někdy s něčím. A opravdu si myslím, že ty hry jsou dostatečně kvalitní. Takže doufám, že vám to příliš nebude vadit a že vám tahle ta bitva tu relativní stereotypnost vynahradí. Takže jedná se o bitvu, kterou jsem zahrál včera, hrál jsem si solo, protože další věc je ta, že s pademkou poslední dobou zahraju jenom solo, jakmile jsem v četě, tak většinou všechno jde do sraček. No a jedná se teda o step střetnutí, což je jedna z nejlepších map pro metka, zároveň velmi slušný matchmakingu, je to něco podobného jak ta desetitisícová hra na té malinovce, je tady zase docela dost osmiček, není moc desítek, není houska a všechno tak nějak opět zapadá do sebe. Takže uvidíme, jak se vám to bude líbit. Podle mýho tahle hra je záživnější než ta desetitisícová rozhodně. Protože bude víc kulervoucí, o dost víc kulervoucí a myslím si, že celkově jsem to zahrál v podstatě líp než na té malinovce tehdy. Takže já doufám, že se mnou tenhle ten názor budete sdílet a že se vám to bude líbit. Jedu teda klasicky ke kepu, což je prostě cesta, kam by měly jezdit podle mě vždycky ty metka, protože ten kep je tady klíčový. Je sice krásný, že se budete přestřelovat tady a i kdybyste tady tenhle ten flank dobili, tak pokud nepřátelský tým dobije ten kep, tak v podstatě vy máte smůlu, protože se tam nestihnete nikdy dohrabat, to je úplně přes celou mapu. Takže pokud jenom trošku můžete, tak jeďte do toho kepu. Zda se omlouvám, ty replay, ta 9-4, jak je celá úplně zabugovaná, tak občas ten tank trošku divně poskakuje, já vůbec nevím, čím to je. Říkalo mě to víc lidí, ale hold, prostě Wargaming zase opět jako budoval. No, takže jel jsem teda, jak jsem říkal, k tomu kepu a jak jsem že všimnul, tak nemají ani jedno metko. Mají dva lighty, to jsou jediný dva jejich rychlý tanky. Takže je docela jasný, co já tady musím udělat. Oni nemají, co by tady bylo rychle, kromě těch lightů a já, když sedím v pademku, tak opravdu tím 62 ani ta 71, jako mě vrásky nedělají. No a tak jsem se tady chytil toho typa, vidím, že tady nikdo není a tak si říkám, jen tak for fun si ho tady zramuju. On ještě mi to udělal strašně jednoduchý, že tady nejlepší byl přede mě bokem, takže jsem si ho hezky zramoval. Typ si odnesl z této hry 16 damage, tak asi měl radost. A teď je to tady hrozně jednoduchý, protože když máte obsazený tenhle, takhle ten cap, tak a máte tu výhodu tady toho hulldownu, jakoby tady, že si můžete vyjíždět, tak jak se tady vyjíždím teďka já, tak najednou je to strašně easy to tady hrát. Takže spolu tady KV4, devítkový SUčko a myslím, že ten scout, no tak KV4, ještě k tomu jsem ji zapálil, týpek nemá hasičák, bohužel nedohořel, takže jsem musel vystřelit ještě jednou, ale hnedka po 2 minutách 2 killy, 16 damage. No a to SUčko není taky zrovna žádný z nejtěžších cílů, takže ten mi taky nebude dělat moc velký problém. A teď si myslím, že jo, teď jsem se ještě trekl. A víte, že já jsem se tady přehodil skilly na té posádce, protože teďka jsem si tam začal dělat pátý perk a rozhodl jsem se, že si tam dám jen tak for fun ten skill, který vám ukazuje, co má ten nepřátelský tank zničený. A občas je to docela dobrý, když třeba střílíte na velkou vzdálenost a máte třeba, teď se mi to nedávno stalo s bedchatem, že jsem si zamířil na Betchet a viděl jsem, že on má mrtvýho střelce, tak jsem se úplně před ním vystavil, protože vím, že Betchet s mrtvým střelcem je absolutně nehratelná věc. Takže tenhle ten perk, pokud máte hodně perkovou posádku, se hodí, ale mám ho tam spíš jen tak for fun. No, opět tady důležitý vybrat si prioritní cíle, ten jak tak je samozřejmě xkrát nebezpečnější než ta T-71, která mě zepředu v podstatě nemá šanci probít, možná do toho spodního plátu by mohl, ale jinak ne. Takže tady, jo, do mě napadl Bulldog a zraboval se o mě nevím za kolik. A já jsem měl štěstí, že ten Jagtiger byl asi pravděpodobně špatný hráč, protože kdyby to byl lepší hráč, tak přijdu klidně třeba o 1000 HPček dvoma ranama. Ale naštěstí on mě odingal, takže opět pancíř pademky v akci. To byla špatná rána, já jsem špatně zamířil, ale teďka přijde jedna, která to úplně nejvíc vynahradí. Myslím, že tohle ještě ne. Ne, tohle ještě ne, ale jo, teďka prostě úplně nesmyslná rána za jízdy, když jsem se byl ve sniper modu a vystřelil jsem to tam úplně na náhodu. A teďka přijde ještě druhá.
Takže ona i ta pademka někdy dokáže překvapit. Není to level jako objekt 140 střílení za jízdy, ale pořád to je jakože hodně přesný za ty jízdy. No tady se objevil nějaký úplně zmatený Tigger s taškou 07, tak jsem se jej vystřelil. A teď v tu chvíli ta hra vypadá relativně v pohodě, vedeme 9-5. Jako nemá se tam extra moc co posedám, mám plný HPčka. No a vidíte, že my teda nekepujeme, já jsem to napsal týdě 440, aby nekepovala, protože jsem si myslel, že jako v tuhle tu chvíli je to jako úplně vyhraný. No ale jak později uvidíte, tohle to se trošku může vymstít, protože oni mají, měli chatu desítkovou, ta Waffle teda umřela, ale mají pořád E3 a VKčko. Oba dva hodně tvrdý tanky plus E100. A především ta E3 jako není vůbec špatně pancéřovaný tank, takový jako asi nejblbůvzdolnější tank ve hře. A víte, že oni jsou tak nějak jako všichni relativně hodně plný, možná že rozhodně víc plný, než bych si přál. No ale já jsem teda taky plný a dokud máte v pade MC HPčka, tak si můžete povodit tu bitvu klidně úplně sami. Takže jsem se tady toho jako úplně nebál, viděl jsem tu E-kilo, tak jsem mu netka jednu plácl. A naštěstí našich ještě je dostatek na to, aby ty tanky se nesoustředily ty nepřátelský jenom na mě a já jsem si mohl vybírat ty, který právě koukají někam jinam než na mě. Takže samozřejmě důležitější je střílet do těch desítek, především z toho VKčka jsem měl docela strach, protože ten tank vás dokáže někdy docela slušně potrolit. A v tento moment sice je to 9-7, ale to E-kilo s tím VKčkem už jsou tak nějak na dvě rány, oba dva, a už by to mohlo být dosáh v pohodě. Teď jsem bohužel na to E-kilo neskupil dělo, takže jsem střelil do toho Tigra, přitom damage je damage a nikdy damage nepohrnu. Takže tady jsem ani neskoušel to S-tu střílet. No ale teď je to jako, že 10-8, už mám TFSA7 heavy a už máme v podstatě se mnou jenom osmičky. Takže tohle je škoda, já nevím, jestli to netrefilo nebo to bounclo. Je to nějaká, divná rána. No ale to jedno, no najednou je to 10-10 a já jsem jediná desítka, pak mám ještě TFSA4. A oni mají pořád ještě 3 desítky, přičemž že ES3 je absolutní YOLO teďka, vůbec jsem to nepochopil, proč to udělal. No ale říkám, zatím si mě nikdo moc nevšímal, mám furt ty plný hápka, a teďka naše ES3 jakoby odlákala tu veku, ale viděl jsem, že ta veka míří na mě. Takže jsem před ní úplně nechtěl vyjíždět a už po druhý jsem tady dodělal ránu od toho E-killa. No a tohle byla možná trošku chyba, protože jsem se nechal od té veky zbytečně strefit. A zároveň tady ještě vyjelo to E-kilo, který jsem dingl do boku. No, ale no to úplně tak jako nevypadá úplně růžově, já to jenom tady pauza, abyste viděli tu situaci, jo. Zbývám já, Tiger 2, která je na ránu, a T-44, která je ve stoku. Proti E-stovce, VKčku, skroplný E-trojce a Tigrovi 2, který stejně někde motá, teďka není vidět. No, mám tady ještě 1200 hápek, ale to taky není úplně jak extra moc. Škoda, tady byla škoda, že jsem se nechal trefit od té veky. Kdyby se nechal trefit, tak to hnedka bude všechno líp, asi bych si takový zvěřil. No, takže teď co tady jako s tím. Tak veka teďka myslím, že nemá nabito a nějak na mě nekouká, takže jsem jednu plácl a teď je přesně ten moment, kdy musíte nabít hity. Jako, jestli někdy máte nabíjet goldy, tak je to přesně teď prostě. Takže, jedna rána, ekip do věže. Ta veka vypadá nějak trošku zmateně, já jsem, nevím, jsem tady pořád někam koukal, jestli má munici vyndanou, nebo nevím. No a ještě mě takhle natočil, víš, takže díky tomu, já jsem se teďka vyndal, díky těm hitům, tak jsem se vyndal v obě dvě ty desítky. A prostě tohle je ten moment, kdy ty hity musíte nabíjet. No a teďka ta 44 ještě se mě vlastně bude docela hodit, sice je ve stoku, ale i stoková ta 44 dokáže E3 ze zad nebo z boku probít. A teďka, jako ta E3 to nehrá úplně špatně, jemu bylo jasný, že kdyby teďka jel po té T-44, kdyby takhle jel kolem té skály, tak já si mu tady vyjedu z boku a začnu střílet do boku. A vzhledem tomu, že já jsem se tady schválně dlouho neobjevoval a spolíhal jsem na to, že ono bude svítit, tak přitom ten s tou E3 ztratil nervy a začal se točit na tu T-44. Což mě umožnilo dát mu tuhle tu jednu ránu. A on to udělal relativně dobře, on samozřejmě si zacouval tak, abych já na něj nemohl a musel přijet k němu. Bohužel, naše T-44 tady udělala absolutně jako naivní věc. Vůbec nechápu, co si od tohohle toho sliboval. Ale nechá se zabít. No a teď máte dvě možnosti. Já jsem od E3 na dvě rány. Teď máte dvě možnosti. Buď mít koule, věřit si, najít tu E3 a doufat, že jich dám 1v1. Nebo samozřejmě jsem přemýšlel tu chvíli nad tím, že bych úplně někam odjel, třeba tady sem, jel třeba do kepu a začal třeba kepovat, chvíli bych kepoval, počkal bych, až on přijede ke kepu, vyjel bych z kepu, objel bych si ho tady takhle, někde bych si ho našel na nějaký otevřený planině a utočil bych si ho tam. Protože tady on, jak má tu skálu, tak
to není úplně dobrý pro to metko, protože pokud ten hráč v tom TDčku bude aspoň trošku chytrej, tak to zahraje zhruba tak, jak to teďka zahraje ta E3 a vy budete mít hodně velký problémy v tom metku s tím něco udělat. Takže já jsem se rozhodl, hej, OK, budu mít prostě koule a najdu na něj. On to udělal samozřejmě dobře, točí se na mě, já mu dám jednu ránu. No a teď on dá správnou věc, to znamená začíná couvat, tak abych já ho nemohl obět. Já mu dám ještě druhou. No a teď prostě, vzhledem tomu, že on to prostě zahrál tak, jak měl, tak já už nemám jinou šanci, než se teďka nechat trefit. Ještě naštěstí mám ty hápky na to, abych se teda trefit nechal, ale pořád už to nebude úplně volno, protože teďka se může stát, že třeba nedej bože, kdyby mě zapálil, tak to prohraju tu hru, protože ho nemám hasičák, mám tam sice hasičský skill na posádce a pravděpodobně bych uhořel, velmi pravděpodobně bych uhořel. A ještě mě může dát třeba munici nebo něco podobného. A úplně se mi to nelíbilo. A já teda už jsem si předtím, když jsem jakoby střílel tu standardní apecerkou munici, tak jsem si dal, že další ránu si nabiju hýta, to asi víte, nebo pro ty třeba, kdo nejste tak zkušení, tak když si zmáčknete jakoby dvojku, tam, kde si měníte munici, když nezmáčknete dvakrát, ale jenom jednou, tak vám to jakoby dá do toho zásobníku, nebo ne do zásobníku, jakoby do té komory, tak vám to naloaduje jiný typ munice, který už si potom nemusíte přihazovat sami. Takže jsem si naloudoval hýt, kdybych náhodou třeba se k němu musel dostat čelem, nebo něco podobného. No, takže teďka loudu hýt, a zase mě trefí a co se nestalo, dá mě munici. No a teď najednou si říkám, ty vole, teďka já z toho neprobuji, jak jsem mrtvej. Ale naštěstí, heat, tady by to asi prošlo i tím APCerkem, ale jistota je jistota. A v takovýhle situaci vy prostě nemůžete nechat nic náhodě a nechat něco na RNG. Takže, nakonec se mě povedlo tu hru ještě otočit. Mám teda 9,5 tisíc damage, 8 killů, plus nějaký spotting tam byl. Expově to bylo víc expů než za tu hru, kde bylo přes těch 10 tisíc. Nevím, protože tady na konci jsem se fightil hlavně na blízko, vlastně i tam předtím jsem se fightil na blízko. Takže myslím si, že hra relativně kulervoucí, aspoň teda pro mě byla kulervoucí, když jsem ji hrál. A viděli jste, že ne úplně vždycky musíte si hodně věřit a musíte být hodně dobrý hráči na to, abyste dokázali otočit takovýhle situace. A ne vždycky se ta taktika nekepovat a zabít všechny vyplatí. Teďka to bylo opravdu hodně na mále a je fakt, že kdybych to teďka na konci nezvládl tu situaci, tak by to asi byla moje prohra, protože já jsem řekl té 44, aby nekepovala. Takže samozřejmě je důležitý znát své schopnosti, je důležitý věřit si, ale zase ne přeceňovat své schopnosti a když prostě si skillově nevěříte na to, jít prostě proti E3, VKčku a E-killu, tak to nedělejte a radši to nakepujte, je to asi lepší, než prostě tu hru prohrát. Na druhou stranu je škoda vyhrávat hry na cap, když je třeba ještě, nevím, 8 jejich nepřátelských tanků, protože nikdo z toho ve výsledku nebude mít expy a ta vaše výhra v podstatě zase tak moc jako zadosti učinění nepřinese, protože prostě ve výsledku máte pomalu stejně expu, jako kdybyste hráli až do konce a prohráli byste. Takže jo. Takže já doufám teda, že ačkoliv to bylo opět další hra s pademkou, takže se vám líbila, že jste z toho něco odnesli. Opět opakuju, já vás všechny tady dodutím si jen tak pořídit, protože to je prostě, je to nejlepší desítkový metko, tečka prostě, dál se o tom nebudeme bavit. Tak jo, takže domů teda pro to dávat díky za sledování. Kdo se na to koukáte ještě dneska odpoledne, budu se na vás těšit od 5 na streamu. Kdo ne, tak se budu těšit na streamu v sobotu v 5. Takže jo, díky moc a mějte se, čus.